Už jsme se seznámili se způsoby tvorby názvů i vzorců kyslíkatých kyselin. Teď si předvedeme, jak se od těchto kyselin odvodí názvy anebo vzorce jejich solí. Takže soli kyslíkatých kyselin budeme probírat. Sůl musí mít vždycky v názvu koncovku an. První si předvedeme tvorbu názvu ze vzorce. Začneme jednoduše třeba příkladem AgNO3. Tento vzorec si rozdělíme na dvě části. Tato část je kladná a tato část je záporná. Budeme zjišťovat oxidační číslo tohoto prvku a tohoto prvku. Určitě víte, že Ag je stříbro. Ti, co nevědí, tak si to doberou. A tady máme N, to je dusík. A oxidační číslo dusíku zjistíme z příslušné kyseliny. Odvodíme si známým způsobem, který udělám teď rychleji. Tady máme minus 2, tady máme plus 1. Kdo to nezachytil, má na to předešlá dvě videa, může se na to podívat. 3 krát minus 2 je minus 6, tady máme 1 a oxidační číslo dusíku bude 5. Takže je to kyselina dusičná. Sůl od kyseliny dusičné bude dusič. A říkali jsme si, že koncovka musí být an, dusič, nan. Pokud z kyseliny dusičné utrhneme jeden vodík, kladný, tak na druhé straně u celé této skupiny nám musí vzniknout náboj záporný. Tady jsme utrhli jedno plus, takže tady nám vzniklo jedno mínus. Když se vrátíme zpět ke vzorci té soli, tak vidíme, že zde dole u stříbra a ani u této skupiny NO3 nemáme žádný stechiometrický koeficient. Takže můžeme předpokládat, že když skupina NO3 má tady náboj 1 minus, tak stříbro bude mít náboj 1 plus. To znamená, že vzorec, teda název, který si odvodíme, se bude, to si tady kousíček z toho vygumuju, jestli to půjde, prima. Bude to dusičnán. Stříbrný, protože koncovka oxidačního čísla 1 plus je ní.